obci Oldřišov přišli rodiče se svými malými dětmi, aby společně se zástupci obce prožili vítání občánků. Narození děťátka je vždy krásným rodinným okamžikem a těchto maličkých zázraků zde přivítali téměř 20. Celkem se za rok 2021 narodilo v naší obci 19 nových občánků, z toho 11 chlapečků a 8 holčiček. Slavnostní ceremoniál započal kulturním programem v podání dětí již o trochu starších. V úvodu vystoupili děti z naší mateřské školy, které přivítali tady tyto naše nové občánky do svazku obce pásmem písniček a básniček, tak aby i oni přivítali tady tyto nové občánky do Oldřišova. Veselé písničky s hudebním doprovodem i taneček potěšili všechny přítomné. Slova se poté ujal starosta. Rodičům poblahopřál k narození dítěte a popřál jim mnoho radosti se svými děťátky. Počet občanů naší obce utěšeně roste, což je dobře a je to důkazem toho, že mladí manželé, kteří tady se rozhodli v Oldřišově zůstat a bydlet, tak tady zakladají rodinu a to je pro obec a pro budoucnost obce vůbec to nejlepší, co by mohlo nastat. Obec si pro rodiče připravila dárky. Tento slavnostní den budou připomínat podpisy rodičů v pamětní knize obce. Jako tradičně při této příležitosti obdarujeme maminku kytičkou, pamětním listem, pamětní knížkou a rodiče dostanou do vínku i finanční dárek v hodnotě poukazu. Aby mohli i tu svoji ratolest na tento památný den něčím obdarovat. Přeji dětem a maminkám hlavně hodně radosti při prvních letech v životě, při formování osobnosti. Přeji jim, aby se jim líbilo v naší vesnici, aby se zapojovali do života v naší vesnici, aby z nich vyrostli zodpovědní občané, kteří budou hrdí na svou obec. Na závěr si všichni jako jedna rodina společně připili na zdraví. Dětem přeju, aby vyrůstali v pokojné době, zvláště je to aktuální v těchto dnech, aby skutečně jejich život probíhal celý v míru a v pokoji, aby vyrůstali v úplné rodině, obklopení láskou svých rodičů a rodiče, aby se dočkali toho, že až jejich děti zase vyrostou, aby jim jejich lásku navraceli a žili takhle svorně po celý svůj život. Z Oldřišova, Radana Doležilová.